Tomáš Mrázek a Pavol Pulakovič, souboj číslo 2, boxerská bitva v kategorii nad 90 kg. Tentokrát už je psaná na 6 tříminutových kol a oba velmi zajímaví borci. Pavol Pulakovič v červených trenýrkách z červeného rohu ringu. To je boxer, který má za sebou velmi úspěšnou amatérskou minulost. Ostatně získal na mistrovství Evropy bronzovou medaili, startoval na olympijských hrách v Atlantě. Potom docela slušně rozjel i svoji profesionální kariéru. Z úvodních 12 zápasů 11krát vyhrál, ale hodně ho v jeho rozletu přibrzdil Roman Krací, který ho v roce 2006 porazil těžkým knockoutem. A od té doby Pavol Pulakovič trošku hledal zase svoji cestu zpátky. Proti němu Tomáš Mrázek, boxer, který zatím spíš sbírá porážky v profesionálním ringu než vítězství. Zatím z těch dosavadních 40 zápasů 30 porážek, 5 vítězství, 5 remíz. To samozřejmě není úplně oslněvá bilance, na druhou stranu to také svědčí o jeho odvaze, s jakou neustále vstupuje zpátky do ringu a znovu tedy bojuje. Tak ta zápěkost je tam určitě obrovská, tady navíc i 7letý věkový rozdíl, protože Pavol Pulakovič, pokud jsem říkal v předchozím duelu, že oba dva borci byli narozeni v roce 75, tak Pavol Pulakovič je dokonce narozen v lednu 1974, takže byl to, myslím si, i dokonce nejstarší borec v tom ringu 30. prosince v Lucerně a Tomáš Mrázek je ročník 1981, takže i 7letý rozdíl, ale ty zkušenosti už by měl mít i ten Tomáš Mrázek, on je určitě má tou spoustou zápasů. Teď je otázkou ptát se, proč ještě nepřišla ta jeho chvíle, proč zatím není ta řada těch vítězství větší než řada těch porážek, i když zas na druhou stranu on z těch 5 vítězství má 4 KO. Mohlo by se zdát, že je to třeba tím, že spoléhá na jednu techniku a ta se mu prostě nepovede. Nevím teď v té chvíli, nesleduju příliš tu jeho boxerskou dráhu, ale tak doufejme, že si vylepší tuhletu svoji bilanci a že až bude někdy zase boxovat před domácím publikem, protože ta atmosféra v Lucerně byla skutečně fantastická, takže to jsou zápasy, na které se určitě nezapomíná, takže ten jeho rekord už bude daleko lepší. A řekl bych, že i tenhle souboj přinesl typický box od obou soupeřů. Tomáš Mrázek je spíš takový defenzivní typ boxera. On zvládne, ustojí spoustu ran. Pavel Pulakovič se snažil najít cestu. On zase nepatří mezi ty bejce s tou nejtvrdší ranou. Pavel Pulakovič je taky takový houževnatý boxer, no ale to, co snese Tomáš Mrázek, to je opravdu obdivuhodné. On to předvedl třeba loni, když boxoval s Lubošem Šudou a svedl s ním velmi vyrovnaný souboj. Nebo když snesl příval ran od Tysona Furyho a doboxoval ten souboj až do posledního kola. Tady vidíte zase Pulakovič jakoby dával najevo, vždyť tě trefuju, vždyť ty rány prošly, tak jak to, že to na tobě není znát? No tak samozřejmě je to i psychický a taktický souboj, nejenom tedy souboj rukavic, i když ty jsou samozřejmě ve výsledku nejvíc vidět, ale vidíte, že to je i tohle skutečně v této chvíli boxerská přestřelka. A jestli si říkal, že ten první zápas byl takový rozjezdový, tak tady už ta arena byla skutečně ve varu, protože naopak zase ta taktika se divákům příliš nelíbí. Divákům se líbí naopak box, naopak techniky, naopak přestřelky a přesně to, co předváděl Pavol Pulakovič s Tomášem Mrázkem. Takže i v tomhle případě se odboxovalo všech těch předepsaných 6 kol a všichni byli zvědaví na verdikt rozhodčího. Je pravda, že ale i podle průběhu zápasu to vypadalo celkem jasně pro Pavla Pulakoviče. A nakonec také ringový rozhodčí zvedl nad hlavu pravici. Který přišel z červeného rohu ringu. 3-0 u rozhodčích vyhrál Pavol Pulakovič. Tomáš Prázek si tedy připsal další porážku.
ale znovu potvrdil tu pověst nesmírně odolného boxera, který snese spoustu rán a doboxuje zápas vždycky až do konce.